A jen jsem uvažoval třeba, jsem říkal, tak co to vlastně to herectví je? To může být řemeslo, pak jsou lidi, kteří to hrajou jako to, může to být povolání, jsou lidi, kteří to berou jako životní takový ten. Ale může to být taky poslání. Prostě, že skutečně člověk sděluje širokému publiku veliké krásné myšlenky, obrazy, příběhy, které pomáhají ke kultivaci celého národa, ke zvýšení kultury a tak dále, rozumíte? A já jsem právě třeba, možná můžu tady do toho nakouknout, že jsem i četl takový citáty, jo. Třeba Shakespeare napsal o herectví, které od původu mělo a má podnes jako cíl nastavit zrcadlo dějům světa, důstojnosti předvést, v čem spočívá, ukázat směšný obraz drzé nafoukanosti a celé době se vším, co s ní hýbe, odhalit její podobu a mravy. No ale to není řemeslo, to není jen tak zaměstnání, to je skutečně poslání.